Naposledy jsem určitě volala... Ježiš, já vidíš, já nevím, komu jsem volala naposledy. Naposledy jsem volala Albertovi, že se sejdem na suprafonu. Posledních 5 minut před vystoupením většinou nestíhám vůbec nic, takže dodělávám úplně všechno. A Fugees, the score. Lake Malawi. Počkej, cis a des. No, cis je zvýšený C a des je snížený D, takže končíme na stejném tónu, ale má to jiný název.